Milena Městecká, Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Po stopách pochodů smrti lidických žen, vězňů a válečných zajatců. Část 13. Závěrečná. 24. dubna až 1. května 2018 koncentrační tábor Sachsenhausen Krivice 193 km. Muzeum Ubelova bylo také zastávkou na našem sedmidenním 193 km dlouhém vzpomínkovém pochodu z koncentračního tábora Sachsenhausen do Krivice. Měli jsme za sebou tři dny pochodu přes 100 kilometrů v nohách, tři noci spaní v lese. Počasí nás nešetřilo. A prýlově se střídalo slunce a zima, déšť a hlavně vítr, často přímo vychr. Noci a rána byla chladná i kolem 4 stupňů Celzia. Pro zesláblé vězně to na zdejších otevřených pláních za mnohem chladnějšího počasí muselo být smrtelné. Dopřáli jsme si tedy u Belova jednu noc spaní pod střechou, v pohodlí, ale v dost přízračném sousedství Belovského lesa. Už když jsme lesem přicházeli k muzeu, padla na nás tísněná nálada. Tisíce vězňů tehdy byly na obou stranách lesa, obklíčeny řetězem stráží SS. Po několik dní leželi vězně na zemi, bez jídla, pití, bez pomoci nemocným a zesláblým vpravo muži, vlevo podle průzkumů dokonce i ženy. Naskýtá se tedy otázka, zda tehdy nešlo i o nějakou část pochodu smrti vězeňkin z Ravensbrücku, mezi kterými by mohly být i ženy z lidic. A možná i jedna ze tří nezvěstných lidických žen. Dvě z nich vyšly z Ravensbrücku na pochod smrti a domů se už nevrátily. Otazníků při našem večerním rozhovoru s paní ředitelkou Carmen Langeovou vystalo opravdu mnoho. Ta nám vyprávěla, že v cíli naší cesty v lesích kolem Krivice čekalo po opuštění stráží SS na osvobození až 16 tisíc bezprizorných vězňů. Mezi nimi i mnoho Čechoslováků. Dlouhých 500 kilometrů od našich hranic a pouhých 60 kilometrů od zálivu Baltského moře Skončilo u Kryvice v prvních květnových dnech před 73 lety martyrium pochodů smrti jen pro ty šťastnější, kteří přežili. Pár kilometrů za Kryvicí už byla demarkační zóna. Stráže SS prchali za ní k američanům. S uniformem strhávali nárameníky, někteří si od vězňů vězeňské šaty. Měli se čeho bát v případě, že jejich identita a hrůzné činy budou prokázány, což se ve velké většině případů bohužel nemohlo podařit. Z východu jim byla v patách rudá armáda, která přinášela vězňům na pochodech smrti tak dlouho očekávané osvobození. Snažila se, stejně jako západní spojenci, o tisíce vězňů také co nejdříve postarat, poskytnout jim přístřeší, jídlo a ochranu. Byly to pro nás vzácné informace. My jsme na oplátku přivezli paní Langelové vzpomínky lidických žen a dalších přeživších československých vězňů, dokumenty a fotografie. Z Belova jsme vyrazili další den přes nedaleký Grabov. Zastavili jsme u hrobu 132 obětí, které ani přes poskytnutou péči na rychlost zřízeného Lazaretu nepřežili. Počet obětí je uveden, nikoli jejich jména. Celá trasa pochodu smrti z koncentračního tábora Sachsenhausen je značena v každé obci pamětní deskou. To je mezi pochody smrti velká výjimka. Deska uvádí obecný údaj přes 6 000 obětí pochodu smrti v oblasti sachsenhausen schwerin Kde jsou ty tisíce obětí pořbeny však, jak už bylo vysvětleno výše, většinou není známo. Ta představa je opravdu děsivá. Obzvlášť, když celou trasu pochodu smrti vězňů procházíte. Známých hrobadních hrobů je jen několik. My jsme navštívili tři z nich. U Belova, v Grabově a v Krivici. Setkání s místními lidmi na trase Na naší cestě nebyla nouze o překvapení a zážitky. Hned první den v Sommerfeldu a Hohenbruku nás místní očekávali i s panem starostou města Kremenu, pod který celá oblast patří. Reagovali na oznámení v tisku, které jsem zasílal do všech obcí na trase a do médií. Novináři u setkání byli a bleskově hned druhý den zveřejnili články připomínající pochody smrti a náš pochod. Doprovázela nás krátce první půl den také Anne Marie Zdražďan a pomohla nám dorozumět se s místními. Předchozí den jsme s ní strávili prohlídku památníků koncentračního tábora Sachsenhausen. Pro představu, čím si vězni museli projít, než byli na pochody smrti vyhnáni. Třetí den přišlo další setkání. Za Bandem jsme se sešli s cyklisty z antifašistické organizace VVN BDA Schwerin. Už devátým rokem jezdí opačným směrem ze Schwerinu do Sachsenhausenu a pochody smrti tak připomínají. Někteří z nich byli potomky těch, kdo byli vězněni v koncentračním táboře Sachsenhausen. Na krátké zastávce na cestě jsme vyslechli jejich pohnuté osudy. Také jsme dostali minerálku a banán na cestu. Cyklisté měli doprovodný vůz, tiše jsme záviděli, v dobrém. My měli zas jako budíček ranní zpěv ptáků v lese. Čtvrtý den nás u Vidstoku čekal Wolfgang Zdrážďan. Připojil se k nám letos už po čtvrté a došel s námi až do Krivice. Naopak do Krivice nedošel Pavel z Domažlic. Na závěr předposledního dne ho v Párchinu přepadla bolest a chylovky, už nemohl jít dál. Přepravil se pomocí místních lidí na nádraží, vlakem dojel k našemu autu do Krivice, a poslední den pochodu strávil v něm. Noha opuchla, zánět se dlouho táhl, ale teď už je Pavel zas naštěstí v pohodě. Celý pochod jsme tedy prošli tři. S Denisou z Úval a Vojtou z Díky za ten úctyhodný výkon, skvělou účast a výbornou partu i náladu na trase. Směr jižní Tyroly. Koncentrační tábor Flossenbürg a koncentrační tábor Dachau. Duben 1945. Poslední transporty z koncentračního tábora Buchenwaldu byly vypraveny, jak víme, 10. dubna do koncentračního tábora Flossenbürg. Víme o jejich průjezdu Chomutovem a Tachovem nebo Žihlí. Některé transporty tedy byly odkloněny do vnitrozemí protektorátu, například Žihelský dosáhl na konec Terezína. Co se stalo s transporty, které dojeli do koncentračního tábora Flossenberg? Téměř v zápětí byli vězni vypraveni na další pochody smrti. Celkem dojel z Buchenwaldu kolem 6 tisíc vězňů, většina mezi 14. a 18. dubnem. Mnozí z nich byli ještě přečíslováni, jejich původní čísla z koncentračního tábora Buchenwald nahradila čísla nová. Někteří měli i stará čísla s osvětimi. Je neuvěřitelné, že tato opatření stále fungovala. V celém koncentračním táboře Flossenbürg a jeho pobočkách bylo 640 tisíc vězňů, z toho 16 tisíc žen. Vězni už v té době nebyli posíláni na práci do továrny na výrobu letadel, nebyly suroviny. Také ale nebyla strava. Předpokládalo se, že tábor nebude evakuován. Příkaz k evakuaci koncentračního tábora Flossenberg vydal velitel koncentračního tábora Max Kegel nečekaně 15. dubna 1945, tedy den po Himmlerově rozkazu evakuovat nikoho nešetřit. Cílem evakuace z koncentračního tábora Flossenberg byl jižně položený 220 km vzdálený koncentrační tábor Dachau. Pochody smrti provázely masakry, bombardování spojeneckými nálety, dobíjení raněných. Z 16 tisíc evakuovaných vězňů zahynulo 7 tisíc na pochodech smrti. Opět téměř polovina. Koncentrační tábor Flossenbürg osvobodila americká armáda 23. dubna 1945 s 15 sty ponechanými nemocnými vězni. Ještě neuvěřitelnější byla evakuace koncentračního tábora Dachau. Velení SS i zde dokázalo vymyslet cíl evakuace 18. dubna 1945. Dorazil do koncentračního tábora Dachau s rozkazem k evakuaci. Bývalý komandant koncentračního tábora Buchenwald Hermann Pister z porady v Oranienburgu. Pochody smrti z centrálního tábora i poboček byly vyhnány do Alp s nesmyslným cílem – Jižní Tyroly. nám už to nešlo. V době vyklízení koncentračního tábora Dachau 27. a 28. dubna už byl poslední neosvobozený koncentrační tábor Mauthausen v dosahu spojeneckých sil. Z 12,5 tisíce vězňů v koncentračním táboře Dachau jich bylo těsně před koncem nejméně 5 tisíc vyhnáno na pochod smrti. Předtím byly evakuovány do koncentračního tábora Dachau s velkými ztrátami i jeho pobočné tábory. V oblasti už vládla velká anarchie. Nebezpečí zabíjení a rabování stálo životy i vězně na pochodu smrti. Když američané osvobodili 29. dubna 1945 koncentrační tábor Dachau, našli zde hromady mrtvol ale také vlaky plné mrtvých obětí z posledních transportů z Flossenbirku. Byla to obrovská a nelidská katastrofa. Vězně dobili a upálili v Nameringu. Jako jeden z příkladů za mnohé jiné na smrtonosné cestě do koncentračního tábora Dachau, Uvádím závěr transportu smrti u Nameringu. Podobně jako v Žihli či jinde u nás, zde zastavil v noci z 19. na 20. dubna 1945 transport smrti vypravený z koncentračního tábora Buchenwald do koncentračního tábora Dachau. Celou noc bylo slyšet z nádraží výstřely a zvuky posunovaných vagónů. Ze čtyřech a půl tisíce vězňů transportu je pochováno na tisíc vězňů v Nameringu. Je to odhad americké armády, která později v Nameringu transport osvobodila. Mrtvoli totiž byly upalovány. Očitý svědek popsal, co viděl druhý den ráno. Na kolejích se ukázaly vychrtlé až na kost vyhublé postavy. Právě byl vyprazňován vagón plný mrtvol. Mrtvoly byly házeny jako dřevěná polena na žebřiňáky. Někteří jednotlivci zemřeli nebo byli zavražděni už před mnoha dny, takže šlach jejich údů už křehly a tu a tam se objevila jednotlivá ruka nebo noha odpadnuší od těla. Krev, mrtvolný hnis. Na kolejích leželi celé chuchvalce krve, řinuší se z ubytých nebo zastřelených. Viděl jsem, že byl zřízen rošt ze železničních kolejnic, které položeny na velké kameny, ponechávaly ve spod prostor pro topení. Na tomto roštu leželo právě asi 12 mrtvol, které se bez jakýchkoliv pomocných prostředků, petrolej nebo něco podobného už nebylo, doslova pekly. Opodál ležela jako složené dřevo napříč přes sebe hromada mrtvol připravených k dalšímu spalování. Všechny cesty vedou do Maudhausenu Květen 1945. Skutečně tomu tak téměř doslova bylo. Nebyly to cesty se šťastným koncem. Nejjižněji položený koncentrační tábor Mauthausen byl osvobozen jako poslední 4. května 1945. Pro svou polohu nejvíce vzdálenou od obou front byl volen jako nejčastější destinace mnohých transportů smrti. Směřovali jsem už od zimy 1944 45 jak už bylo řečeno, početné transporty z koncentračního tábora osvětím, především železniční. Dokonce i mnozí vězni, kteří z koncentračního tábora Osvětím byli vyhnáni do koncentračního tábora Gross Rosenu nebo do koncentračního tábora Buchenwald a severní se velmi často ocitli na dalším pochodu či transportu směrem ke koncentračnímu táboru Mauthausen. Mnohdy obrovskou oklikou, která vězně stála spoustu sil a životů. do bezpečí v uvozovkách bezpečí Mauthausenu. Koupel nebo plyn. Podobně složitou cestu transportu smrti po železnici absolvovala a popsala ve své knize Deník 1938 až 1945, ta kniha je z roku 2012, Česká přeživší Terezína a koncentračních táborů Osvětimi, Freibergu, a Helga Vajzová. V zimě 1944 byla 15-letá Helga s maminkou přeložena z koncentračního tábora Osvětimi do pracovního koncentračního tábora ve Freibergu. Odtud vyjeli s transportem smrti zřejmě 12. dubna 1945, kdy byl koncentrační tábor Freiberg evakuován. Helga popisovala cestu v otevřených vagónech přes města Most a Chomutov. Směr byl na koncentrační tábor Flossenberg, kam nikdy transport nedojel. Z Chomutova byl však vlak vrácen zpět a u mostu na pět dní odstaven na slepou kolej. Ženy dostávaly malé příděly jídla. Míjeli je další transporty, ve kterých muští i ženští vězni vypadali mnohem zbědovaněji než mnohé z nich. Helga měla velké obavy o maminku, která už v koncentráku byla slabá a nemocná, měla problémy se srdcem. Nejhorší byla nejistota, jak dlouho budou ve vlaku zavřené, kam směřují, co je čeká. Pak mačkanice ve vagónech, nebylo místo, žádná hygiena, veškerá zranění hnisala, báli se vší nákaz od okolních transportů. Helga pomýšlela i na sebevraždu, často také na útěk, některým ženám se z vlaku podařilo vyskočit, ale považovala to za nemožné provést s maminkou. Po velkém náletu na Chomutov a most se vlak rozjel znovu a dojel až do horní břízy, za vytrvalého deště, kdy ženy promokly, včetně všeho, co měly na sobě, i svých přikrývek. Uhláky byly vyměněny za dobytčáky. Byly pod střechou, ale občas bylo nedýchatelno. Transport se rozjel dále na Plzeň, kousek za Plzní jim Češi přinesli při krátké zastávce jídlo. Pak slepá kolej, zřejmě u Domažlic, a zastávka v Klatovech. Tady velitel transportu nedovolil těžce nemocné dívce z Klatov vystoupit. Za to probojoval transportu smrti cestu do bezpečí, v uvozovkách do bezpečí, pro sebe a stráže SS do koncentračního tábora Mauthausen. Byl konec z Dubna, od nádraží v Mauthausenu pak hnali Helgu, maminku a další ženy z transportu za kamenné zdi koncentráku v Mauthausenu dostali teplé jídlo, koupel, báli se, že je ženou do plynové komory. Ta byla před pár dny zlikvidována, selekce už neprobíhaly. Byly ubytovány na přeplněném revíru. Později v půl hodiny vzdáleném cikánském táboře už bez jídla. Helga se obávala, že se nedožijí osvobození. Mamička den ode dne víc slábne. Před chvílí se jí vyvedla trochu ven na vzduch, Udělalo se jí tak mdlo, že nemohla dojít zpět. Byla už zesláblá ve Freibergu, 16 dní cesta jí dodala a teď tady týden úplně bez jídla. Mám o ní hrozný strach. Osvobozeny byly americkou armádou 5. května 1945. Vrátili se domů, tatínek Helgi ale bohužel válku nepřežil. Vyklízení koncentračních táborů na Balkáně a v Podunají. Podzim 1944. Pod koncentrační tábor Mauthausen patřily také mnohé pobočné koncentrační tábory, položené ještě více na jihu ve Štýrsku u Grácu, což je Štýrský hradec, ale také dále v dolním Podunají na Balkáně, hlavně v Srbsku. Velké skupiny vězňů, především maďarských židů, Pracovali na jihu například na budování opevnění proti blížící se rudé armádě. Vyčerpávající nesmyslná práce. Odhadem zemřelo 45 tisíc ze 670 tisíc maďarských židů, předaných na konci roku 1944 k deportaci, v těchto pracovních koncentračních táborech nebo na pochodech smrti na jaře 1945. Jejich evakuace začínala s přibližující se frontou už v září 1944. Probíhaly zde mnohé masakry na cestě pochodů smrti, na kterých se podíleli jak dozorci kolon, tak místní obyvatelé. Například z pracovních koncentračních táborů v oblasti Bor, 200 km jižně od Bělehradu, bylo rozděleno 6 000 židovských vězňů na dvě skupiny První osíle 3000 vězňů byla vyhnána 17. září 1944 na pochod smrti k Maďarské hranici. Mnozí vězni se snažili k první skupině přidat a věřili, že směřují ke svobodě. Na cestě proběhl masakr u vesnice Jabuka u Pančeva, nedaleko Bělehradu, kam došli 25. září 1944. 146 vězňů bylo zavražděno místními Němci, původem ze Švábska, a dalších 250 německou milicí také tvořenou místními obyvateli. Z těch, kdo přežili, bylo 800 vězňů hnáno dále na Sombor. Ostatní byli 7. října 1944 u města Cervenka postříleni ss -many ze 7. divize Pence Eugena, posílenými strážemi SS bosenského původu. Po 20 až 30 byli vězni odváděni k jámě a stříleni. Masakr trval od 9. hodiny večerní do 4. hodiny raní. Bylo zastřeleno 700 židovských vězňů. Paradoxně skupina druhých 3000 vězňů, kteří zůstali v boru, byla díky postupující frontě zachráněna a osvobozena jugoslávskými partizány. Postřílení v horách usedla nad Prébychlem, květen 1945. S přibližující se frontou transportovali a hnali z jižních pobočních koncentračních táborů všechny vězně do Mauthausenu. Pěší pochody smrti z gáců museli překonat Alpy, extrémně obtížný terén. Čekali je však mnohem horší chvíle. V mnohých obcích byli po cestě hromadně vražděni. Za mnohé incidenty uvádím příklad masakru, který se odehrál blízko města Eisenertz. Vydala jsem se na to místo podívat v říjnu 2018 při návštěvě koncentračního tábora Mauthausen. Z památníku v Mauthausenu jsem jela na jich k místu masakru u Aicenerců. Projížděla jsem krásnou krajinou, nejprve kolem širokého Dunaje. Na jeho březích se za války bohužel soustředila spousta pobočných koncentračních táborů a provozů. Doly a lomy, kde vězni těžce pracovali. Vzdalovala jsem se od Dunaje dále na jich, údolími kolem jeho početných přítoků. Nádherné alpské štíty se tyčily kolem cest. Klidné vesnice, kam si turisté z celého světa jezdí odpočinout. Většinou netuší, co se zde dělo během války a na samotném jejím konci. Projela jsem i městečkem Gestling Am-Eips. Našla hrob 80 vězňů židovského původu zavražděných SS-many 13. dubna 1945 šlo o oběti místního tábora nucených prací. Jeden z mnoha incidentů, kdy jednotky SS často náhodně projíždějící dobily slabé vězně ponechané v táborech po vyklizení. Z náhrobku, kde jména postupně zarůstají mechem a kolem něj roste do výšky křoví, už se mnoho nepozná. Samotné městečko Eisenerz bylo i na konci války trochu stranou dění. Když se k němu 7. dubna 1945 přiblížila kolona 6 až 8 tisíc vězňů na pochodu smrti, měli za sebou vězni už značně vysující pochod ze 100 kilometrů vzdáleného Grácu. V dozoru na vězně kolon pochodu smrti se měla přidat jako i jinde na trase místní jednotka folksturmu. Byla informována o příchodu transportu na nádraží blízké horské vesnice Prébichl. Měla posílit strážní oddíl SS a doprovodit transport smrti na další cestě do 20 km vzdáleného města Hýflau. Neočekávaně se stal den příchodu transportu pro mnohé vězně posledním dnem jejich života jako bohužel na mnoha jiných místech. V předvečer masakru došlo k poradě místní jednotky Folkšturmu, vedené zaníceným nacistou, válečným veteránem, 640-letým Ludvíkem Krénem. Rozkaz k akci, o které rozhodl o to Christandl, politický velitel okresu Leoben, zněl, být připraveni se zbraněmi druhý den ráno na úzké cestě k horskému sedlu nad Prébychlem. Zlikvidovat co nejvíce vězňů, kteří nemají kam uniknout. Podle slov Kréna, ti psi a svině si všichni zaslouží zemřít. Přikázal komandantu zastřelit každého při pokusu o útěk a těm, kdo se o něj nepokusí, k němu pomoci. Masakr se uskutečnil podle plánu 7. dubna 1945 po čtvrté hodině odpolední. Během 15 minut bylo zastřeleno na 250 vězňů, převážně šlo o ženy. Zemřelo by jich více, pokud by palbu nezastavil projíždějící důstojník SS na motocyklu, který kolony tohoto transportu doprovázel. Vyhledali se místo pohřbení obětí, 13 kilometrů vzdálené od místa masakru. Hrob a pomník je, tady to snad ani jinak nelze, pod krásným alpským štítem, nedaleko výletního místa Leopoldštajnského jezera. Na hrob obětí se však zapomíná. Jejich jména pomník neuvádí, je stranou a z hlavní silnice k němu žádná směrovka nevede. Musela jsem se na něj dosti složitě dotazovat místních. Jsem ráda, že jsem u něj byla. Samotné místo masakru, sedlo nad Prébychlem, je připomínáno panely ve třech jazycích. Němčině, angličtině a maďarštině. A pomníkem. Byl instalován poměrně nedávno z iniciativy místních studentů. Většina zavražděných židovských vězňů byla z Maďarska, Otázka, proč se to stalo? Asi bych znovu opakovala to též. Konečná stanice Mauthausen Ti, kdo přežili transporty smrti, dorazili do přeplněného Mauthausenu. Koncentrační tábor Mauthausen procházel v závěru války likvidačním procesem podobným jako v jiných koncentračních táborech. Horším o to, že trval déle. Pro transporty z koncentračního tábora Osvětimi a dalších koncentračních táborů byly zřízeny celten lágry. Do 14 obrovských stanů s kapacitou 2500 osob bylo nadspáno 4000 vězňů. Spali za každého počasí jen na holé zemi. V barácích přeplněného koncentračního tábora bylo namačkáno 800 vězňů místo plánovaných 400 až 500. Příděli jídla sníženy na polévku denně a 100 gramů chleba. Jen na konci dubna 1945 zemřelo v těchto podmínkách odhadem 20 tisíc vězňů. Mauthausen měl od jara 1944 svou čekárnu na smrt. Tábor 3, kde byly umístováni vězni určení k likvidaci. V koncentračním táboře probíhaly selekce a ještě 20. dubna 1945 sem bylo přemístěno 15 nemocných vězňů k likvidaci, většina z nich splinována v plynové komoře. Fungovala už od podzimu 1941 a zabíjela 80 vězňů denně až do 29. dubna 1945 kdy bylo splinovací zařízení demontováno a místnost upravena jako sprchy. Poslední dny války popisuje kniha Vlastislava Janíka a Jaroslava Čvančary Mauthausen – Konečná stanice. Ta kniha je z roku 2017. Jejíž název jsem si dovolila výše parafrázovat. Knihu Vlastislava Janíka, vydanou ve spolupráci s historikem Jaroslavem Čvančarou Mauthausen, Konečná stanice, všem doporučuji k pochopení podmínek koncentračního tábora Mauthausenu. Jde o zatím poslední monografii s popisem pekla koncentráku, ve kterém trpělo a zemřelo mnoho Čechoslováků, doplněno o vzpomínky, ale také ilustrace těch, kteří přežili včetně rozsáhlé obrazové a dokumentační části. Oba autoři mnohé z nich osobně znali a měli jejich důvěru. Pro odkaz a památku obětí i přeživších koncentračního tábora Mauthausen, ale také hrdinu Heidrichiády udělali mnohé. Včetně početných výstav a akcí pořádaných po stopách českých odbojářů hrdinů Heidrichiády. 2. května popravili esesáci takzvané nositele tajemství. Osm vězňů z gusenské čety z krematoria bylo popraveno v koncentračním táboře Mauthausen a tři z Mauthausenské čety byly popraveni v Gusenu. Gusen byl velký pobočný tábor nedaleko koncentračního tábora Mauthausen. Na jeho místě dnes stojí obytné domy, a před nimi památník se zbytky krematoria koncentračního tábora Gusen. Ostatních devět se ukrylo v nemocničním táboře. V noci opouštěli jednotliví příslušníci SS převlečení do civilu tábor. 3. května se konal v koncentračním táboře Mauthausen poslední apel. Po něm sevřené formace SS opustili tábory v Mauthausenu a Gusenu. Ostrahu koncentračního tábora Mauthausen a Gusen převzali oddíly výdeňské protipožární policie. Velká část vězňů byla vyhnána na poslední pochody smrti do pomocných koncentračních táborů v Melku a Gunskirchenu a živořila zde v podobně hrozných podmínkách až do osvobození americkou armádou 4. května 1945. Ten den byl osvobozen i samotný koncentrační tábor Mauthausen, kde zůstalo posledních 5500 přeživších vězňů. Američané zde nalezli také 1200 mrtvo z likvidovaných vězňů. Další hrůzy, tisíce obětí umírající vězně pak nacházeli v dalších pobočných táborech. Podobně jako v Dachau, i jinde v závěru války to byla velká lidská katastrofa. Chvála Bohu, dožil jsem se. V celém lágeru koncentračního tábora Mauthausen přežíval po několik dní nám již známý jedenáctiletý židovský chlapec Pavel Tausik po transportu z koncentračního tábora Osvětím Březinka. Čekal ho pak, stejně jako mnoho jiných vězňů další pochod smrti, dokonce dva další. Sedm dní po příjezdu do koncentračního tábora Mauthausen se ocitl na 80 kilometrů dlouhé cestě do pobočného tábora koncentračního tábora Melk. Zde bylo i překvapivě do dostídla, baráky sice předspané, ale střecha nad hlavou. Pavla však postihla nepříjemnost. Zanítila se mu rána na noze, byl i na revíru. Tam to bylo spíše o smrti než o léčení. Hodně zhubl, až 26. dubna vyhnán na další pochod smrti do 140 kilometrů vzdáleného koncentračního tábora Gunskirchenu. To byl nedostavěný poboční tábor koncentračního tábora Mauthausen. Všichni zde živořili v barácích na hliněných podlahách, většina vězňů však byla venku, bez jídla a jakékoliv péče. Pavel považoval příchod americké armády 3. května 1945 za vysvobození v hodině 12. O moc déle by nepřežil. Krátce před osvobozením při rozdělování balíků Červeného kříže náhle došlo k tlačenici. Na to strážní SS začali do čekajících střílet. Několik vězňů přišlo o život a mnozí byli zranění. Mne nezasáhli, Protože jsem stál asi o 100 metrů dál a po prvních výstřelech se mi podařilo utéct. Když jsem spatřil v blátě tábora první dva americké vojáky, myslel jsem si: chvála Bohu, dožil jsem se. Všude pobíhalo plno koster nepodobných lidem. Američtí lékaři konstatovali, že jsem podvyživený, mám těžký průjem, flegmónu nad pravou patou a plicní tuberkulózu. Musel jsem ležet, ale bez tak jsem neměl sílu stát. Předepsali mi léky, ale mnohem víc by mi pomohla odpovídající strava, ale ta nebyla. Po několika týdnech jsem se přece jen zotavil, takže mě převezli do nemocnice v Linci. Ta byla pod ruským vedením. Po několika dnech jsem byl natolik silný, že jsem se bez cizí pomoci dokázal belhat po chodbě. Pavel měl silné bolesti v pravém pánevním kloubu. Léčil se pak po návratu ještě několik měsíců v Zotavovně v Dolním Smokovci, učil se znovu chodit. Válku přežili naštěstí i oba jeho rodiče, na rozdíl od mnoha jejich blízkých a příbuzných, kteří zahynuli. Pochody smrti z koncentračního tábora Mauthausen jsme připomněli v roce 2019, kdy dopisují knihu, Vzpomínkovým pochodem dlouhým 70 kilometrů z koncentračního táboja Mauthausenu do koncentračního táboja Gunskirchenu na základě vzpomínek Pavla Tauziga a dalšího přeživšího vězně Michaela Krause. Pochody smrti Finální fáze nacistické genocídy Takto případně se nazývá kniha izraelského autora Daniela Blatmana. Z té jsem především čerpala informace pro tuto kapitolu. Poskytuje jako zatím podle mých informací jediná z novodobých publikací na toto téma celkový pohled i přehled jednotlivých pochodů smrti vězňů koncentračních táborů v Evropě. Jak bylo výše vysvětleno, nacisté se rozhodli koncentrační tábory evakuovat a před evakuací co nejvíce vězňů zlikvidovat. Jak byl tento plán připraven? Kdo o něm rozhodl a vydal příkazy? I tím se zabýval ve své knize Daniel Blatman. Nacisté byli v této fázi už extrémně opatrní, aby k takovým akcím vydávali přímé příkazy začínali se velice obávat důsledků svých činů, připouštět si možnost prohrané války a souzení svých zločinů. Dohled nad vyklízením táborů svěřil Heinrich Himmler přímo pod velení SS příkazem vydaným už 17. června 1944, tedy pouhých deset dní po vstupu spojeneckých vojsk do Normandie. Jak příkaz uváděl, v případě A se stával velitel koncentračního tábora přímým podřízeným velitele SS oblasti. S velením SS musel konzultovat, zda, jak a kdy tam budou tábory evakuovány. Záhadně znějící pojem případ A byl později při vyšetřování válečných zločinů interpretován mnohými jako případ obsazení koncentračního tábora nepřítelem. Jinými přímo jako příkaz k evakuaci koncentračního tábora a přesunu vězňů před obsazením koncentračního tábora nepřítelem. Vyklízení koncentračního tábora pak bylo na základě Himmlerových rozkazů prováděno za účelem transportu vězňů do míst pracovního nasazení. Samotné provedení vyklízení koncentračního tábora bylo ponecháno na veliteli koncentračního tábora ale detailní kroky byly konzultovány s velením SS. Docházelo přitom často k velkým nejasnostem a zdržením. Měli většinou za následek masové umírání vězňů. Vzpomeňme několika denní zastávky transportů smrti v Žihli, Chomutově, Námeringu a jinde. Nebo bloudění vězňů končící masakem v Gardelegenu, držení několika tisíc vězňů ohladu u Belova. Bylo to až ďábelské. Realizace tohoto Himmlerova rozkazu totiž vedla ke všem výše zmíněným důsledkům, hrůzám a zločinům. Selekce vězňů měla zlikvidovat ty, kteří nebyli schopni práce nebo transportu. V případě přiblížení spojeneckých vojsk bylo důvodem k vyhnání vězňů na transport do jiných koncentračních táborů v dosud neosvobozených oblastech také vedla k likvidaci vězňů během transportu. Kdo nestačil tempu transportu či onemocněl, zaostával, nemohl být využit do budoucna jako pracovní síla. Zdržoval přesun transportu. Je důležité chápat, že toto byl běžný likvidační postup v transportech mezi koncentračními tábory už v průběhu války. Vězni koncentračních táborů se proto ze všech sil snažili transportům vyhnout. Jít do transportu znamenalo téměř jistou smrt. Buď se jednalo o transport do vyhlazovacího tábora, nebo o transport na likvidaci prací. Co se týče bití a ubíjení vězňů v průběhu transportu, nezaopatření jídlem a pitím, noclehů v chladu a mrazu, to byla pro strážní oddíly SS běžná rutina zacházení s vězni. Často byla při vyšetřování uváděna strážemi a velením SS pohotová výmluva o chaosu závěru války. Zelží je usvědčuje obětavá pomoc poskytovaná obyvateli především v českých zemích. Otázka, kterou stále dostávám, kdo dal dozorcům strážních oddílů příkaz zabíjet vězně na pochodech smrti, nebo už předtím při vyklízení tábora, je vlastně velký omyl. Stráže SS i další dozorci nepotřebovali nějaký nový speciální příkaz. Chovali se na všech pochodech smrti velmi podobně. Kdo se ptá na konkrétní příkazy dozorcům, například k zastřelení zaostávajících vězňů a podobně, nechápe fungování dozoru v nacistických koncentračních táborech. Za vraždy stráže ani velitelé nebyli napomínáni ani trestáni, spíše k ním byli vybízeni včetně masových likvidací. Většina z nás si tak nelidské zacházení prostě neumí představit. Bylo to obrovské nacistickým režimem podporované bezpráví. Jak to výstižně uvedl prezident Edward Beneš v už citovaném projevu na první poválečné lidické trizně. Byl to systém. Dodávám, že byl pečlivě a s nevýdanou krutostí propracovaný do nejmenšího detailu. Odporoval mnoha mezinárodním konvencím a úmluvám. Byl pak posuzován při soudních procesech z nacisty. Bohužel pouze s malou částí těch, které se podařilo najít. Ještě méně z nich odsoudit. Se vší úctou ke všem odhodlaným vyšetřovatelům a soudcům, jejíž práce neměla v historii lidstva obdoby. Veřejnost, vzhledem k rozsahu a hrůznosti všech zločinů, pochopila jen zlomek skutečnosti. Viníky už nepotestáme. Máme se ale stále co dozvídat. Dlužíme to všem obětem. Na jejich utrpení rozhodně nesmíme zapomenout a nepřestat ho všem dalším generacím připomínat. Zabránit, aby se opakovalo. Zachránit životy a zachovat mír. Celý tento táborový systém, nelidský systém, hodnotím jako masovou krutost. Nemůže to být nikdy vymazáno z lidské paměti. Nejhůře na tohle všechno doplácejí právě děti. Pokud tyto tábory zachováme, dopustíme se na dětech hromadné vraždy. Posloucháte slova Emily Hobhouseové? Přiznám se, že mi mluví z duše. Asi ji neznáte. Jméno této odvážné ženy jsem ještě před dvěma lety také neznala. A jak jsem se od té doby přesvědčila, příliš mnoho lidí na světě o ní neví. Bohužel. Dokonce ani v její rodné Anglii. Možná v Cornwallu, kde se narodila. Tam na ní možná vzpomínají. Nejvíce známa a ctěna v Jižní Africe. Ptáte se, proč tam? Ta slova výše uvedená totiž nemluví o nacistických koncentrácích, ale o britských koncentračních táborech. Byla vyslovena s nadějí, že lidstvo přestane takové zločiny páchat. Bohužel nebylo tomu tak. A není tomu tak dodnes. Britské koncentrační tábory pro jihoafrické bůry a černožské obyvatele. Jak se často říká, první koncentrační tábory. Britové jich postupně zřídili od listopadu roku 1900 za druhé burské války 45 pro burské obyvatelstvo a 64 pro obyvatelstvo černožské. V táborech ve stovkách stanů na holé pláni v jednom bydleli třeba i tři rodiny najednou, umírali denně stovky lidí, především dětí. Konečná čísla byla otřesná. Do roku 1902 v nich zemřelo z 94 tisíc bůrů 28 tisíc. Z nich bylo 24 tisíc dětí pod 16 let. To byla polovina dětské bůrské populace. V černožských táborech bylo internováno 24 500 lidí, a zemřelo jich 14 tisíc. Už v prosinci roku 1900, měsíc po založení prvních táborů, přijíždí Emily Hobhouseová do Jižní Afriky jako členka tzv. Jihoafrické komise smírčího orgánu mapovat situaci v oblasti. Přiváží dva vlaky humanitární pomoci. Jak ale později zjišťuje, tato pomoc je pro řešení katastrofální situace v britských koncentračních táborech naprosto nedostačující. Nemůže pochopit, jak se mohou dít před jejíma očima takové zločiny, jako by nestačilo, že britové bůry doslova vytlačují z jejich území taktikou spálené země. Jinak si totiž neumí poradit s gerilovým bojem bůrů. Ti k němu přistupují v nouzi, Britové jsou v početní převaze 448 tisíc proti 88 tisícům. Britští vojáci před očima bůžských žen a dětí a starců vypalují jejich prastaré farmy a odváží je do koncentráků. Ale nic pro ně nezajistí. Lidé žijí v horku, bez vody, bez otopu na její převaření, bez hygieny, dostatečného ošetření. Emily apeluje na armádu veditele britských jednotek lorda Kitchenera i politika zodpovědného za oblast Alfreda Milnera. Odjíždí zpět do Británie, píše podrobnou zprávu, publikuje ji na vlastní náklady. Hlavně apeluje na vládu a parlament. Ke svému zděšení málo kdo chce věřit. Natož něco se situací udělat. Její národ ji nazývá zátkyní. Emily to sklame, je přesvědčená o opaku. Koncentrák je třeba vybavit, podmínky okamžitě radikálně zlepšit. Před očima má umírající děti. Neúnavně pokračuje v dodávání prostředků, apeluje znovu na politiky. Publikuje dále, její zprávy se objevují i ve Spojených státech, Německu, Nizozemsku. Moderní, civilizovaný svět v úvozovkách, civilizovaný svět, nikdy nic takového nespatřil. Britská vláda nakonec více než po roce zareaguje. Podmínky se zlepší, když je válka u konce. Ztracené životy to nevrátí. Nebýt Emily Hobhousové, byla by bilance obětí ještě horší. Zasvětila pak život boji proti válce a bezpráví. Pomáhala nadále jeho africkým ženám při poválečné obnově země, Organizovala pomoc hladovějícím v Evropě v době první světové války. Zemřela v ústraní v rodném Cornwallu s podlomeným zdravím v roce 1926 ve svých 660 letech. Nedožila se hrůz nacistických koncentračních táborů. Nepochopila by je. Ale věřím, že by proti nim bojovala ze všech sil. Možná tehdy světu Emily Hobhouselová chyběla. místo doslovu. Slova magistry Martiny Lémanové, ředitelky památníku Lidice. Památník Lidice je příspěvkovou organizací Ministerstva kultury České republiky, jehož hlavním posláním je pečovat o uchování trvalé vzpomínky na tragické vyhlazení obce Lidice a osady Ležáky. Likvidace Lidic 10. června 1942 způsobila v celém světě šok, ale také protest a vzdor. Ve Velké Británii už 6. září 1942 vzniklo ve víře, že Hitler bude poražen hnutí lidice Show Life, sbírající finance na obnovu lidic. V té stejné době byly lidické ženy v koncentračním táboře v Ravensbrücku bez naděje, bez budoucnosti. Na sklonku války šli pochodem smrti. Celkem se jich do Československa vrátilo 143. Lze si jenom těžko představit, jaké musely být jejich pocity, když stanuli na planině, kde dřív bývala obec Lidice. Nekonečná prázdnota po tísnivých letech v koncentračním táboře. Na první trizně 10. června 1945 byl vyhlášen program obnovy obce Lidice. V roce 1947 byl položen základní kámen stavby nové obce. O rok později bylo založeno muzeum, které sbíralo předměty, fotografie či písemnosti dokládající Lidice a jejich obyvatele. V roce 1955 byl založen růžový sad, který svíce jak 24 tisíci růžemi patří k největším na světě. Památník Lidice spravuje unikátní sbírku moderního výtvarného umění, do níž od roku 1967 umělci z celého světa posílají svá díla. Sbírka ukazuje, že proti zlu je možné bojovat také uměním. K uctění památky dětských obětí z Lidic, splinovanými za války nacisty a všech dalších dětských obětí válek, byla založena roku 1972 Mezinárodní dětská výtvarná výstava Lidice. Památník Lidice usiluje, aby se s osudem obce seznámila také nejmladší generace, a to edukačními programy nebo Mezinárodní vědomostní soutěží Lidice pro 21. století. Proto jsme velmi rádi za každý nový příspěvek do mozaiky historického obrazu obce Lidice, Jakým je i tato kniha?